Chlast vám může pomoct přežít, ale taky vás může úplně zničit. Tohle to teda není film o ženském alkoholismu, ale v tom dánském filmu zazní věta: celá tahle země chlastá jako šílená. Jestli se to týká i Čech a Slovenska, já si teda myslím, že rozhodně. On není vůbec problém nechlastat. Problém je v tom, co dělat místo toho chlastání. Nevaříme, robíme vedu. Je evidentní, že nějaké jako téma celospolečenské to je. Ten film nie je ani obhajoba alkoholu, ale nie je to ani jeho zatracovanie. Je to proste odpozorované zo života cez takú hyperbolu, nejakej teórie ukazuje vlastne hrdinov vo veľmi pekných a zaujímavých situáciách, mnohokrát ťažkých. Ono to naozaj môže byť chvíľku sranda. Podľa mňa naozaj sa môže niekto namotať na to, že by to chcel skúsiť a tento experiment naše Československo rieši každodenne. Pre mňa je to o priateľstve, silnom priateľstve, o ľudských vzťahoch. Je to o tom, ako si vieme pomôcť. V pořádku, prosím tě. To je dobrý, ale to na mě. No, dobrý. Co pak závratě, jo? Zas ty závratě. No.